Takže já vám přeju krásný den a dneska budeme sdílet zázraky, co se stalo, protože to je až skutečně neskutečný. Vstoupila jsem tady k paní do obchůdku, nevím jméno. Lenka. Lení, ahoj. Lenka. Ahoj. Barča, ahoj. Ahoj, Bar. A vybírala jsem tady konvičku, která si mě takhle přitáhla. No a jdu platit a Lenka mi říká, no, já jsem ráda, že se tady vytvořil prostor, že všichni zákazníci odešli a můžu vám to říct. Já jsem zrovna včera viděla vaše video o tom, že potřebujete bublinky a říkám, já bych jí to tak nějak hezky předala, ty bublinky, a nevím jak. A já tady přijdu do obchodu, takže dostanu od Lenky bublinky. Je to naprosto neskutečný, protože ty synchronicity, který chodí a poslouchám právě podcasty a říkám si, s tou paní bych se chtěla jednou setkat a zároveň to vlastně fakt všechno v jednom. A paní ještě před vámi, před tebou, kupovala hrníček a říkala, dejte mi to do bublinek. A tím mi vlastně jako iniciovala to, že já vlastně můžu říct ty bublinky. Ty bublinky. Takže se to ještě spojilo s tou paní, to jsem ještě ani neřekla. Že to vlastně vytáhla tu informaci, že možná by mi to napadlo, až by se jako odjela. Jo. Aha, takže ona ještě připomněla. Ano, protože no. Kupovala hrníček ještě před tebou. Takže já tady za chvilku vedu právě ten svatební obřad, tak jsem si odběhla tady na snídani. A říkám, tento obchůdek mě úplně přilákal energeticky, mají tady všechno, nádherné věci, je to tady opravdu, cítím, ukotvený v božství, pralinky, všechno, takže dávám tady pod videjko odkaz, až budete v České Třebové, tak se tady za Lenkou určitě zastavte. Rádi vás tak mějte se krásně, ahoj. Ahoj.